Hello, máme tady druhý vlogmas a dneska to teda bylo mega fajné, takže počkejte si, co se nám dneska všechno stalo. Ráno jsem si teda udělala svoji oblíbenou snídaní a šla jsem se dokoukat film ze včerejška. Mezitím mamka vykoupala Gigi a pak to nějak takhle vypadalo u mě v pokoji, jo. Chlupy byly úplně všude, ale to nevadí. Pak už jsem si šla jenom udělat skincare a znáte to, pak mě čekalo jenom hraní a ta flétna mě teda fakt nebaví. A šli jsme nám hezky udělat obídek, měli jsme teda kuřecí maso s bramborem, basic, ale dobrý, prostě pomocník nesmí chybět. Tady už mám teda pak fit na dnešek a pak už jsme mohli teda vyrazit na vánoční trhy, no ale počasí nám dneska moc nepřálo, ale atmosféra byla teda mega. Bylo tam teda totál moc lidí, ale nevadí, s Mimkou jsme si dali svařáček a pak to teda už přišlo. Asi půl hodiny jsme se tam dostávali z bahna, ale tam kluci nám pomohli, takže naštěstí to šlo. Mamka s teďkou byly teda totálně od bahna, ale tady Jordan tatík chce ním. Takže jsme šli se domů jenom převlíknout, aby jsme mohli jít pokoupit ještě nějaký dárečky do DMK a nakoupit véču. Doma už jsem pak teda jenom vybalila nákup a s mamkou jsme udělali Oreo kuličky, abychom je zítra mohli dát chladit. A pak už jsem si šla jenom udělat teda psychologii a věci do školy. A pak mi teda taťka udělal kvačenou krupicou káši a já jsem se šla koukat na film a to je pro dnešek celý, takže bye!